Ministr planetárních dějin Něrka. Takže pokračujeme. Ministryně fyzických zjevů Kučová. Ministr čisté podlahy Hlavný. Správkyně území Stachovcová. A ministr ekologie Kubečka. Píše se duben 2015 před maturitou. Celá planeta Bikum je okupována silami vzdělání a morálky. Celá? Kdeže? Jedna malá osada nepodajných áčkových poptávánů stále a vytrvale vzdory uplatiteli. Sídlo vzdělání, Zborovnovu, se schyluje k důležité události, která má ovlivnit osud této malé osady. Po předčasných volbách se na křeslo premiéra vyšlenul mladý a ambiciózní mentolička, který sebou přinesl svěží. Vážení ministři, vážené ministryně, kolegové, nalijme si čistého vína. Všichni moc dobře víme, proč jsme se tady dnes sešli. Máme před sebou nelehkou úlohu. Už zanedlouho nám ty naše oktávány čeká maturita. Oni si snad myslí, nebo předpokládají, chtějí, abychom je u maturity podrželi. Nicméně, nebyl bych proti, ale vzpomeňte si, jak nám celých těch prvních 7 let ty 3,14 javice pili krev. Tak pro malou ukázku je seznam pro hřešku. Abych začal. Běhají po chodbách. Pedagogické pracovníky provokativně přehlížejí a pozdrav považují jako prostě přebytečný. Cože? Čurají hodí. Jejich drzost došla tak daleko, že se u toho fotí v zrcadlech a myslí si, že ví jak krásný. Ale jsou tady horší věci. Topení, to mají furt na 5. A co se týče větrání, na to událost narušila vnitřní klid ministra ekologie, zeměpisného Jolína Kuk. Cože? Ne, to není možné. Vždyť jsem je celou tu dobu učil. Musíte šetřit energii. Stejně jako jsem je učil ty pravidelné větry, pasáky, vanou, od obratníků k rovníku. A oni takhle. správně vyšlo. To ale není všechno. Vánoční stromeček. Ten má jim ve třídě pocit, a ty Vánoce jich stejně půlka nepřijde. Ale já, abych se přiznal, jsem z toho trochu zmatený. Protože jakmile nastaly maturitní ročník, všichni jsou najednou jak beránci v povíjadu. Tak, že by mi ještě někdo poradil, má k tomu ještě někdo něco snad? Postupně. Aby to nebylo jednostranné, tak jsem si dovolil poslat mluvčího odboje osady osobně. A tady je. Jako první se ujala slova průbojná ministryně pravdopisu JNJ. Vidím, že tady máme upravit čtvrtého, mě to netěší. Nicméně, teď k té oktávě. Vůbec neovládají terminologii. Neznají ani jeden terminus technicus, ani něco tak primitivního, jako je zvolání, hinku, bilana, jarmilo, co pak
se je nenaučila základy. Ministryně fyzických zjevů Kuč. Mluvčí osady se to nezdá, a tak se ujímá slova. Musí se naši osady zastat. Termitologii už máme zvládnutou. Žádný termitus technicus už nám není cizí. Ale zase mezi pterodaktelem a trofejí, to je pro nás hračka. Tento projev upoutal hlavně ministra čisté podlahy hlav. Celou dobu se mu něco nezdálo, ale až teď ministr jako pěkného kavalíra spatřil souvěřit. Tomu říkáš přezivky? Okamžitě se běž na lásku na oby paní Zbídek. To by nám dneska něco pověděl. Co historie, pane Kubečko? A takto se prezentoval legendární kalibr ministr planetárních dějin Jen. Já se obávám, že žádná nová historie nebude, pokud necháme papír žluté, ohnisky modré a plasty zelené a ještě s brškama. Dobře, dobře. A co nějakou aktualitu? Třeba ze sportu? Vajík včera prohrál, ale to bylo jen kvůli toho rozhodnutí. Kvůli tomu, tak přesně. Počkat. Co tady ještě děláš? Ty ještě neuklízíš. A počkej. Jestli 20 a 3, myslím, na co to je. Jako další se bez přihlášení vzal slovo ministr vlastenectví Dyk. No jako buď to prostě víš, nebo to nevíš. Ale to je prostě děs, protože mě prostě neví. Ty by byli aspoň slušně vychovaní nebo tak, ale můj furt chodí přes ten trávník. Přesně, takový velký, krásný trávník. Takový řepky by se na něm dalo. Jaké řepky? No, počkat, ta řepka to vůbec není špatný nápad, kolegové. Víte, dáme tam hodně řepky, vezmeme nějaký ten manganistán draselný, necháme si to zreagovat a to bude řepky. Ale hlavně, víte kolik peněz by to přineslo. No, tak buď si stavte dělat srandu, ne? Jako dobré, koně na jarmarku jsem ještě přežil. Dokonce jsem se na něm vyprojel. Tu sekundu taky ještě bych nad zvládnul. Ale řepku, to už bych teda fakt nedal. To by nemůžeš udělat. To si ještě povídej, jo? Řepka, ale jako, to ne, tady máme na to moc suchý klíma a umění. To by se dalo udělat snad někde v tom zádu. A taky špatné ovzduší. No já říkám, tady prostě to nejsou žádné jiný Čechy, Šumava. To vyšlo hned. Ale to přece nevadí. Ale to se nemáš rád? No, poslední výkon, ale, to tady přece vůbec nejde. Řešíme snad tu oktávu, ne? A řepku. No tak pokud chceme být stále ta Egoškova. Sít přinesí, to je očku. 100 roků u tělocvičny žiju. To si myslím. Za 100 let z učení s Atlasem nenašel velikou slavu. Chcete mi řepkou kazit můj bažik? Za to se budete v pekle smažit.
Pak si to pěkně přičíslíme. No ale zapomnějte taky na tu správnou techniku, no. Prostě správná technika, to je základ. Jako konec, děcka, konec. Jako moje trpělivost vysela na vlásku. Ale teď jsem se vrhl. Jako my tady vlastně vůbec nic neřešíme, jako jak s tou oktavou naložit nebo tak. A ti dácani mi furt chodí přes ten trávník. Takže jako je doufám všim jasné, co s nima budeme dělat, ne? Jako chtělo by to tu oktavu nějak vyladit. No zhruba stejně jako to moje sekací načíní. Toto je už správkyní území stát, kde se osada nachází. Nenechalo klidnout. Hele, tak odlaní jsem tu járu. Lidi stále mají, samozřejmě, dělají užitečné věci pro školu. Tělocvičnu o sobě vždycky vytřou, vždycky. A jak já jsem si všimla, do první lavici vždycky sedají kolegyně kluč. Vždycky. A samozřejmě vlastenče. Myslím si, že určitě i pro tebe něco udělají v budoucnu. No, tak teda, když to tak slyším a přemýšlím nad tím, že bychom jim ještě dali tu šanci. No ale jak si představte, měli bychom je tady ještě jeden rok. Zase bych chodila do toho jejich třetího. A taková vesnice zaprášená, žaluzy je špatně natočené. A bez přezůvek. No ale hlavně příspěvky do oken platí pozdě a to je nejhorší, nebo je neplatí vůbec. A teda, když už jednou slavy zaplatili, tak zaplatili málo. Ale kolegové, nalaďme se na lepší frekvenci. Nevím, teď se mohli. Já bych si taky dal něco menšího. No, kolegové, ale jak to teda s nima uděláme? Vůbec nic jsme nevyřešili a řešíme přece oktavu. No jako já si myslím, že to nově je výborný nápad. Ale jak to přece není možné, jako ty obědy taky nejsou bůh jak jaké, že? Co si budeme povídat. A konec konců ale mám už taky hlad, že? Aspoň vy kolego, jací jsou u vás, je to tak hrozné. Ale vůbec, pane kolego, ty jsou úplně hrozné. No, tak já se teda k vám přikloním, když jsou i u tebe tak hodní, tak teda bych nechal tu oktavu projít. Konec konců jdu na ten taky oběd. My jsme si bavili o oktávě, ne, o těch skvělých prvácích.